Máma vysedává večer co večer v kuchyni s brýlemi na špičce nosu, čte v kralické bibli a pohybuje přitom slabě rty, táta proti ní. Hudruje na buničinu, z níž aby kouzelník spíchl šaty, samé dřevo, samá náhražka. Odříká si dokonce sobotní partičku taroků v hostinci Josefa Šlapáka Vdova. Vysedává doma a čte Jiráska. Je vlastenec, tak trošku staromódní, jako obleky, které vycházejí z jeho solidní živnosti. Je to mizérie, ale co, přitáhli, odtáhnou, spojenci jim to nakonec stejně nakreslí a bude pokoj. Ale co já? Člověku je jednou 18, strašně co si chce, aniž rozezná co. Je to jen jakési veliké chtění a žízeň v těle. Jitřivá touha nedosti zřetelná, ale silná až bolí. Protektorát je otrava, škola je otrava. Co dělat? Naučit se žít na malém prostůrku, přikrčeně. Naučit se žít to nudné, rozvleklé prozatím. Trápit se hloupostmi, bavit se hloupostmi, neboť hlavou zeď a tak dále. A dívky, plaché, prchavé schůzky na Petříně, zakončené neobratným polibkem před zavřenými vraty domu, mdlá vůně voňavky, zvědavost a touha prostoupená zahanbující bázní před čímsi neznámým, dosud neobjeveným. Ale tu zaháněl, tu si nepřiznával. A to je vše? Ty, uvažoval občas nad sebou. Tak to není správné. Snad. Jsou tu Němci. Zavírají lidi do kriminálu, zabíjejí. Ale co zmůžeš proti světu, když už jej staří tak beznadějně spackali? Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.tympanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.